Přihláste, pánové. Dvojka bere, Národní, Karlín, Sajfrskou, Vinohradskou. Pětka, dvojko, nech mi tu Sajfrsku, jsem za rohem. Takníte, že Ramone, Berov, Moskov a ty Vršovice. Já jsem na Smíchově. Nerozumím, kdo to je? Ještě pracujete? Jsem posel číslo 31. Právě jsem na Smíchově. Tak jestli byste neměla něco poblíž. On sportuje? Ne, pracuje. Když má dres. To? Prosím tě, nemá číslo. Jak to nemá číslo? Když říkal 31. Tak je to závodník, ne? Nějaký poslíček někdo. Poslíček, ale vypadá to závodník. Tady posel číslo 31. Hlásím, že jsem na Smíchově. Co je to za pakota 31? To nevím. On mi furt troubí, že je na Smíchově. Václavské náměstí 55, Praha. Slečno, diktujte prosím pomaleji. 31 vás vůbec nestačí sledovat. Čokoládovny, Pankrát, Vítězná Pláň, Praha 1. To pro mě nemá cenu tohleto vůbec.